Lukáši, jak náročné pro vás to utkání bylo, vzhledem k tomu, jaký máte teď program a k tomu, s jakým soupeřem jste hráli? Tak náročné to bylo hodně, myslím, že to bylo vidět hodně na druhé půlce, kdy pak Liberec vlastně už to mohl odevřít, protože prohrávali 2-0, mohli slatit nahoru. Takže pro nás to bylo těžké, my jsme se víceméně bránili, síly nám trošku docházely. A zase na druhou stranu jsme měli štěstí, že i Liberec hrál Evropskou ligu, že taky byl poznamenaný těma víc zápasama. A jak složité to bylo přímo pro vás, protože tam byly dnes hodně rychlostní typy hráčů, se kterými jste musel měřit síly? Takhle jsem to měl přesně ve čtvrtek, no, takže je to těžké, musím na tom ještě potrénovat, uvidíme, co v přípravě. Potřeba bych na tom trošku zapracovat, na tom navazování se jich. Dneska jste byl jedním z klíčových hráčů směrem k tomu vítězství, připsal jste si 2 asistence. Nabádají vás trenéři i z té pozice pravého krajního obránce, abyste pořád útočil? Tak já to mám v sobě, abych útočil. Ten druhý gól, tak nám přesně dneska trenéři říkali, že takhle ta druhá vlna, že je vždycky volná, takže jsem pak vlastně koukal jenom na tu druhou vlnu a asi Simič tam byl krásně volný, takže to mohl uklidit. Jak teď nejlépe zregenerovat, protože vás čeká už za pár dní další zápas a ten náročný program vlastně nadále pokračuje? Těžce, no, tak ještě po zápase většina kluků má, že mi nejde moc usnout, takže já třeba usínám ve čtyři ráno až nebo takhle, takže je to náročnější, ale je to super profese takhle. Sice je to těžký ty zápasy, ale je to radost hrát.